Čau, tady pan Plešatý. Já vás zdravím u dnešního videa. Přátelé, dneska jsem se nevydal ani do Francie, ani do Itálie, ani do Rakouska, ani do sousedního Německa. Dnes jsem jel směrem na východ. Ne, tak zase tak daleko na východ ne. Přátelé, já vás zdravím ze Slovenska a právě teď jsem ve slovenském hlavním městě, které se jmenuje Bratislava. Takže ano, právě teď jsem v Bratislavě. Ubytoval jsem se tady v hotelu Marolles Boutique Hotel. A takhle papírově podle Bookingu by to mohl být jeden z nejlepších hotelů v širším centru Bratislavy. Je to 5hvězdička, pochopitelně, a na Bookingu má hodnocení 9,1. Inspekci pokoje si samozřejmě dneska uděláme, ale pojďme se ze všeho nejdřív podívat do ulic Bratislavy. Bohužel nám tady v Bratislavě právě prší, ale protože jsem se ubytoval v 5hvězdičce, tak mi půjčili deštník. Super. My se právě teď nacházíme v Michalské ulici v centru Bratislavy. Tamhle vzadu je Michalská brána. A jsem příjemně překvapený, jak to tady žije. Je tu spousta lidí, je tu spousta turistů, dokonce z Asie. A zahrádky, i když trošku prší, tak jedou. Líbí, zatím líbí. Sedlářská ulice vypadá taky velice příjemně. A podívejte se, co tu mají. Oni tu normálně mají Starbucks. My ale do Starbucksu dneska nepůjdeme asi ani zítra, protože na snídani už je i na mě příliš pozdě a zítřejší snídani mám v rámci ubytování. Samozřejmě snídani natočíme tady úplně všechno. A samozřejmě, když jsme v Bratislavě, tak musíme natočit i Čumila. Tady nám takhle z kanálu čumí Čumil. Kdybyste tohleto místo s Čumilem hledali na mapě, tak je tam označeno prostě jako Čumil. Píza má šikmou věž, Paříž Eiffelovku a Bratislava má Čumila. Vzal z Čumila. Já jenom koukám, jak je tam zaháknutý. Tjo. Je tady prodejna Breitlingu, Omegy a Rolexek, ale co tu není? A to mě trochu zmátlo, že tady není jediná prodejna Gucci, Louis Vuitton a dokonce ani Prada, ani Cartier. A to je zvláštní, protože Bratislava je hlavní město. Tohle prosím vás neberte jako žádný hejt, spíš jenom takový zamyšlení, jak nás berou na západě. Já jsem si uvědomil jednu věc. Když přijedete kamkoliv na západ, tak v každém větším městě tady tyhle ty obchody luxusnější, řekněme trošku luxusnější, máte. Prostě skoro všude. No jo, ale v Praze, tyjo, malej specifický trh, východní Evropa a přesně takhle nás berou. Dáme to do jedné jediné ulice v hlavním městě. Ale pokud takhle koukají na východní Evropu, pomlčka Česko, jak koukají do prčic na Bratislavu, když tady, když si chce Bratislavan koupit prostě kabelku nebo něco, musí jet do Rakouska. Tohle je jako zvláštní. Ano, je tady v Bratislavě něco, co se jmenuje Luxury Trader, nebo tak nějak. Ano, Luxury International Trader. A tom jsem já. Kde je pravděpodobně možný tyhle ty dražší značky jako Fendi, Gucci, nebo co tady vidím, Saint Laurent, koupit? A to není oficiální zastoupení. Ale co mě překvapilo ještě víc, protože řekněme OK, Gucci, Louis Vuitton a tak dále, je to trošku výstřední pro někoho, ale tady na celém Slovensku nenajdete jediný oficiální obchod Hugo Boss. To je zvláštní, ne? No a protože začíná fest pršet, tak se pojďme tady těmi roztomilými uličkami vrátit zpátky na hotel. Je, deštníčky, tyjo, to mi trošku připomíná Avignon. A hned se tady člověk cítí trošku víc jako doma. Jsem v hotelových garážích a teprve teď si jdu pro věci. A to z jednoho prostého důvodu. Já jsem úplně ze všeho nejdřív prostě chtěl vidět centrum Bratislavy. Protože pokud si dobře vzpomínám, nikdy jsem tu nebyl. Takže takový jako rychlý proběhnutí centra mám za sebou. Teď si jdu pro věci a pojďme se podívat na ten pokojíček. Za parkování se tady platí 29 euro za noc a já jsem se málem nechal napálit kamarádem, protože jsem přemýšlel, čím se na Slovensku platí. On říká, musíš si jít rozměnit mečiárky. Než mi to došlo, tak já jsem normálně málem došel do směrárny. Takže tohle je pokojíček, kde dnes budu spát. Já už jsem si při takové letmé kontrole
všimnul spousty věcí, které se mi tady budou opravdu líbit. Samozřejmě to tady projedeme UV lampou, podíváme se na televizi, zkontrolujeme výšku matrace, změříme internetové připojení, zkontrolujeme, jestli tu je minibar. Je to 5 hvězdička, takže mě bude zajímat i zatemnění. Je tu taková pěkná koupelna s vanou, ale víte, na co se těším ze všeho nejvíc? Na snídani, protože vždycky, když spím v nějakém lepším hotelu, tak se tam těším na snídani. A o to víc jsem naštvaný, když mě ta snídaně zklame. Tak doufám, že to nebude případ tohohle hotelu v centru Bratislavy. Já už mám objednaný Uber, mimochodem tady v Bratislavě jezdí i Bolt. A já vám konečně prozradím, proč jsem do Bratislavy vlastně přijel. Mě si tedy pozvali na rozhovor do nějakého malého začínajícího podcastu. A upřímně řečeno, mě to jako překvapilo, prostě žádost o rozhovor ze zahraničí, ještě z takové dálky, prostě ze Slovenska. Říkám OK, sice je to malý podcast, ale já sám taky jako začínám s podcastem, tak proč jim nevyjít vstříc? A zároveň při té příležitosti jsem si říkal, že natočím tady tohle hlavní město Slovenska. Tak a už frčíme na Nitranskou. A jsme tady. Není to výtah, to budu v tom podcastu pěkně zadýchaný. Tak a jsme tady, to bude asi moje křeslo. Tak mám po podcastu, od sponzora jsem dostal také darčeky. Hele, koukněte. Říkám si, že bych konečně udělal nějaký pořádný merch, to vypadá dobře. Ale hrozně se mi líbí, že mi tady udělali sixpack, jo, ubrali 30 kilo. No, každopádně vypadá to dobře. Co taky vypadá dobře, lidi tady v Bratislavě, všichni jsou hodně milí a překvapuje mě, fakt mě překvapuje, kolik lidí mě tu poznává, tyjo. Tady, tyjo, v zahraničí, tyjo. Jsem globální. A kromě toho jsem hladný, hej. No a kam jinam si zajít na jídlo, než, doufám, že nic nepřijede. Hele, tady je něco, co se jmenuje Slovak Pub. Prvá slovenská krčma, takže podle mě je jasná volba, já mám chuť na halušky s brinzou. Tak pojďme do Slovak Pubu na brinzu. Ty jo, je tu někdo? Bych se tu nebál. Kudu se tam dá, jo, a asi tady. Hele, otevíračka do 10, kuchyňa do 9:30. Ale jo, někdo tu je? Je. Yeah. Tady to vypadá tak slovensky správně. Hele, tady stoleček. A už tady mám jídelák, to byl fofr. Nějaký obrázky? Toto. Brinzové halušky 300 gramů, 10,5 eura. S oštěpkou, to je sýr, že jo, ještě navíc. Od euro dražší, nebo euro 40 dražší. S klobásou za 11. Lidi, slovenská kuchyně je boží. Hele, poslouchejte. Domácí brinzové pyrohy, 3 kusy za 7 euro a šulance s mákom, 10,50. Yeah. Polievky, kapustnica, no tak kapustnica musí být. Prej tohle si mám dát, na to nemám teda vůbec chuť. Ale prej je to tady skvělý. Slovenský taliér, půlka halušky, 3 kusy naše domácí brinzové pyrohy. No tak hele, toto. Tyjo, to je ráj, hele, slovenský sladký taliér. 300 gramů, 11 euro. Přemýšlím, co si dám k pití. A určitě si nedám pivo, víte proč? A to kvůli popradskému pivu, o kterém jste prohlásil, že je tak dobré akorát na čištění zubních protéz. Takže asi vodu? Hele, tak to je gól, tady se mi líbí. Tady si tak moc váží českých turistů, že se naučili naši řeč. A rozumí mi. Sice mi odpovídají svoji řeči, hej? Cením. Budu halušky, tak musí být laktozem nebo něco takového. Tak a už tady mám kapustnicu, neboli zelňačku. Co, jaká je, no tak ty jo, tak v tomhle by stála i lžička, že jo? Bude tam stát. Ale skoro jo, to v tom fakt skoro stojí, to je bomba. Ale hromada zelí, klobása, maso, všechno. Tak co, jaká je? Horká, ale tam je tolik masa. Že s tím chlebem by to člověka zasytilo i jako hlavní jídlo. Polívečka dobrá, na mě trošku moc slaná, ale hodně kyselá. V Česku se tak kyselá určitě nedělá. Už tady mám svůj slovenský talíř, wow. Ty jsou tady Američani a nechápou, že si mají vybrat místo. Čemuž já teda naprosto rozumím, protože jako obsluha ví, jako kam ty lidi posadit, kde je rezervéčko a tak dál.
Mám radši, když mě usazujou, ale zpátky k jídlu. Takže, co tu máme? Halušky s brinzou. A tady jsou ještě 3 pyrohy k tomu. Já jsem tohle jídlo neměl tak strašně dlouho. A strašně se na něj těším. Strašně, strašně. A ještě řeknu jednou strašně. Ale myslím to v dobrým. Ta polívka byla hodně slaná. Tohle je míň. Já si pamatuju, jakože halušky s brinzou bývají slanější. Jako není to zlý. Ale čekal jsem jakoby takový větší výbuch chutí. Takový jakože úplnou explozi v hubě. Jako dobrý to je, ale čekal jsem to malinko lepší asi. Ale jo, s tou slaninou, která je správně křupavá. Dávám takových 60% zesta, no. Celý den jsem dneska pil jenom proteinový mlíko. Nic jiného jsem skoro nejedl, abych si tuhle tu kalorickou bombu mohl dopřát. Ale jo, dobrý. Je to dobrý. Teď hledám záchody a zjistil jsem, že je to tady mnohem větší, než jsem myslel, jo. Dokonce to mají i zahrádku. Ale koukám, že tady přímo pro Američany a pro lidi jako jsem já mají cedulku. Celá večeře, pití, hlavní jídlo a polívka stála 20,50, což on je takový miloučký. Jenom, když to pak zaokrouhlíte s dýškem na nějakých 25 a uvědomíte si, že je to 600, tak už to tak miloučký není. Si říkám, jestli by nebylo fajn, abychom už taky přijali euro, aby lidi začali trochu utrácet, protože utratit 600 přece jenom je mnohem horší, než utratit 25 Eček, ne? Nás teď čeká cesta na hotel a já vůbec nevím, jestli půjdu pěšky na koloběžce nebo si vezmu nějaký Uber nebo něco, protože já vůbec netuším, kde jsem. Ale tam je nějaký hrad. A protože je to hrad v Bratislavě, tak bych řekl, že to je Bratislavský hrad. Teď jsem koukal, hotel mám 10 minut, respektive 1 kilometr. Rád se projdu, doteď pršelo, tak jsem moc kroků nenachodil. Tak se pojďme podívat na Bratislavu, když neprší. Bratislava vypadá jako pohodový město, ale Bratislava má jednu smůlu a to je Brno. Já jsem totiž včera točil v Brně. Z toho města jsem úplně nadšený, což mě samotného překvapilo. A tím pádem má Bratislava tu laťku nastavenou hodně vysoko. Přátelé, jsem zpátky na pokoji. Pojďme se pustit konečně do té inspekce. Dneska začneme takovým drobným detailem. A na poslední dvou pětihvězdičkových hotelech jsem postrádal tohle průpisku a nějaký papír. Ono se to může zdát jako kravina, ale já jsem zrovna v těch dvou hotelích potřeboval rychle si něco napsat. Měl jsem hovor, no a nebyla tuška, nebyl papír. Jako takhle, já si pořád nosím tuhle buzertašku. Jo, já jsem si nechal tohle udělat na míru, aby si mi tam vešlo, je to z pravý kůže. Nosím samozřejmě sebou svýho Parkera, protože čím jiným chcete psát, než pořádným Parkerem, ano, pero za 300, udělá to parádu. Ale já jsem tak linej to kolikrát i vytáhnu. Ne, prostě mám rád, když jsou věci na svých místech a tuška papír se hodí. Co se hodí, jsou vždycky zásuvky u postele. Pro pěti hvězdičku povinný, tady máme jednu zásuvku u postele a koukám, že i na druhé straně jsou povinný. No, jsou možná povinný pro hotely, které jsou členem Hotel Stars Union. No a členskými zeměmi Hotel Stars Union je třeba Německo nebo Česká republika. Ale podobně jako třeba Itálie, Francie, Zimbabwe nebo Senegal, tak Slovensko není členem Hotel Stars Union. Ale my nic lepšího nemáme, tak i tady v Bratislavě se budeme řídit kritérii pro pěti hvězdu, tak jak jsme zvyklí u nás nebo v Německu. Já už mám u sebe svůj nezapomínací polštářek, ale vy víte, co se musí udělat ještě předtím, než ho hodím na postel. Zkontrolovat berberky. A přátelé, já vás chci poprosit, pokud vás baví moje cestování, kontrolování berberek, UV lampa, tak budu rád, když dáte odběr, protože každou středu a každou neděli tady mám pro vás video. No a minule jsem točil v Brně, koupil jsem si jako suvenýr brněnský orloj, jo, takže pokud jste neviděli video z Brna, tak tohle jsem si koupil v Brně. No a shodou okolností jsme zjistili, že tenhle ten brněnský orloj má přesně 18 cm, což je minimum pro pěti hvězdičku podle Hotel Stars Union. A koukám, že tady máme ještě o pár centimetrů víc. No a teď už konečně ty breberky. Takže, hele, tak, oni nejčastěji mají rádi záhyby, takže dáme pryč tohle, zkusíme se podívat pod tohle, a to už by běhali tady, protože oni mají nejradši ty místa u hlavy, jo, protože je přitahuje lidský dech,
No a co druhá strana? Tak, ono takhle, pokud by se rozšířili a už by tady nějakou dobu byli, tak už by byli i na té druhé straně. Takže, protože oni toho hostitele hledají velmi intenzivně. Ale ne, dobrý, super. Což znamená, že tam můžeme hodit náš polštářek. Super. Další věc, kterou kontrolujeme a pro pěti hvězdu aspoň u nás je povinná, a to je zatemnění místnosti, ale jakože úplný zatemnění místnosti. Přátelé, to tady jako nemůže být takový, jakože trochu světlo, trochu tma. Ne, pěti hvězdičku si lidi vybírají třeba proto, když ví, že přijdou pozdě v noci a budou se potřebovat ráno dospat. Nebo jsou to sovy jako já. Takže. Ale já už teď vidím, že to žádná sláva nebude. Abychom nemuseli hledat všechny vypínače. Tadá. Hele, já tam nechal mezeru. Budeme muset posunout ten stoleček, ale i tak tuším, že tady prostě úplnýho blackoutu nedosáhneme. Tak je mi líto. On, jako ten závěs je dost průsvitnej, no. Taky vždycky, když vidíte tenhle ten přehoz, tak se těšíte, až zapnu UVčko. Přátelé, tyhle přehozy se často neperou. Já bych se velmi přimlouval za to, aby se prostě v těch lepších, bych řekl, ale ve všech hotelích prali po každém hostovi. Jo? Přece jenom dává se to na postel. Hele. Tak, tady. Vy to asi nevidíte. Já to vidím. A na té kameře to nevidím. Je to taková malá skvrnka. Tady v těchto místech, jo, tak teď už je krásně vidět. Tak, no, jako ta skvrnka nemusí vůbec nic znamenat, je trošku zaprášené, ale to můžou být jenom vlákna z toho. Hele, jako poměrně čistý, viděl jsem i horší. Naštěstí to nejsou dekorativní polštářky, protože na těch taky nebývá úplně. No, jako na ně nebývá pěkný pohled, si říct. Tak, tady je čelo postele, to je omyvatelný a já doufám, že ho omývají. A nebo možná taky ne. Je to prach. Hele, na druhou stranu, pokud je tam prach, tak prach se vám neusadí za den, za dva. To prostě není mytý, no. Chválím, že křeslo pana Paroháče je z koženky, ekokůže, umělé kůže, nebo dokonce kůže. Tady vždycky vidíme, že ty uklizečky nedávají ty detailičky úplně, jo. Tak, to bych prosil příště trošku doladit. Co ale čalouněný je pracovní židle, jo, tak, možná nám to pěkně ostří, ale vidím akorát prach a tady vidím nějaký šmouhy, nějaký čučut, něco tam je, no, já už na tom sakra seděl. OK, tohle kontrolovat nebudu, koberec, vypadá čistě docela, podlaha, je tady dřevěná, nebo plhoučka, nebo něco, tak, Dobrý. Potěšilo mě tady pár příjemných detailů. Znamená, tady je láhev s vodou zadarmo, skleněná. Co tady je dál? Tohle. To je prostě obsese hotelieru. Hej, týpku, co dáš 200 euro za noc se snídaní? Který by se dal to nejhnusnější? No, tohle nazývat kafe. To nejhnusnější, co existuje. Ale pozor, tady je tohle, klasický Nespresso, blbost za 2000, která prostě už to kafe jakž takž umí udělat, jo? Není to páka, jsou to kapsle, ale dobrý. O to méně rozumím přítomnosti tohle bordelu na pokoji. Nic, neřeším to, je tady prostě kávovar, mají body a za to, že tady dali tuhle tu hnusárnu, jim je odečítat nebudeme. Ale tady si můžeme zahrát šachy, no fakt. A kompletní sada je na recepci. Paráda. Varná konvice s vodním kamenem. Tadá. Taky mohlo být trošku to. OK. A co to je? Tohle je cukr. Víte, že cukřík, alebo spíš cukrik. A tady není cukřík, ale bombonek. Pojďme se podívat, jaký dárečky jsme dostali. Takže. Jsou tu k dispozici župany, pantofle, v Česku pro pěti hvězdu povinný. Je tady samozřejmě trezor, tady máme pytlík na špinavý prádlo, lžičku, kdybyste měli chuť na boty, tak si můžete dát boty. Tady je co?
tady je něco na čištění botů a šitíčko. Vrátíme zpátky. Hele, tady je minibar. No tada! We wish you a nice day. Káva a čaj zadarmo, to se asi myslí káva. A tam, hele, tady je bažant, desítka. Tady je taky bažant, desítka, vinea a Coca-Cola. Najdeme někde ceny? Jako podle toho množství v té ledničce bych možná spíš čekal, že to tam někdo nechal. To je ta flaška a tady je, když si chci objednat snídaní na pokoj. To ne. Co je tohle? Tohle je dotazníček, takže tady asi taky nebude ceník minibaru. Tak buď je to zadarmo, nebo tu nejsou ceny, anebo to tam někdo nechal omylem. Pojďme se teď podívat. Do koupelny je tu vana. Jsou tu prakticky pumpičkový mýdla L'Occitane en Provence. Tady od L'Occitane je tady toho víc, to je koupací čepice, vanity set, to jsou uchošťoury a tampóny. A ještě jeden. Je tady africký deštík i klasická sprcha plus, jak jsem říkal, vana, to je fajn. Velmi, velmi oceňuju, o, víc světla, to taky oceňuju, že si člověk může nastavit sám větráček a slyším houče, takže asi funguje. No a v létě nenahraditelná věc a to je klimoška, kterou si taky můžu nastavit podle svýho gusta. Ale, jo, hele, dobrý, super. Tak si tady dáme. Ne, počkej, já to, tak, dobrý, tak, teď chladíme. A ono to fakt chladí. Jo, funguje. Občas, když je klimatizace, nejdou otevřít okna, to úplně nesnáším. Otevřít okna, jdou, je tu síť. Nemám rád sítě, ale asi jsou praktický. Jo, já nevím, vidíte síť? A nejde? Ne, nejde. Tak jsem trdlo, nebo je tam napevno? Vypadá, že je tam fakt napevno. Tak nic, tak se nevykloníme. Každopádně výhled je tady takhle. Na dvůr, to je příjemný, někdy bývají jako ty dvory škaredý. Třeba takhle. Ale tady je pěkný výhled, takhle. Tak jo, tohle dáme zcela pryč. Tak. Cože? Já to tam nechci. Každopádně jako celek na mě ten pokojíček působí velice příjemně, hezky, útulně. Je tak mě jako střídně zařízený. V pořádku, naprosto v pořádku. I ty lampy jsou docela hezký. Hele, až budou děti větší, tak si pořídím něco podobného. Teďka bych měl strach. Je tu telefon. A pojďte se kouknout, je ještě telefon. Tady, tady. Dobrý den, prosím vás, došel mi toaletní papír. Jo, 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 pokoj 312. A co nejdřív, prosím, děkuju. Sympatický je i tenhle ten stolek pracovní, protože někdy na tom stolku je hromada věcí, tady OK, tady nějaký pití, lampa, dá se přežít, a někdy tam třeba dávají televizi. A pak už to není prostě pracovní stolek. Mě dneska čeká nějaká práce, takže ho ocením, tyjo, to je fakt snad dřevo, masiv, dobrý. Abych nezapomněl, že musím večer pracovat, tak si tady dám pracovní nástroj. No a co mě příjemně překvapilo, že internet tady běží 65 na 110, to znamená 65 je download a 110 je upload. Přátelé, já stále píšu knížku a byl bych rád, kdyby se jí podařilo před Vánoci vydat. No respektive vlastně teď už ji dopsat musím, protože už je objednaná korektura i tiskárna. Já vám dám úryveček, jo. A ještě mi řekni jednu věc. Ano, proč jsi musel měnit sádro karton? Páč ten předtím praskl, ve střeše byla díra, protoklo to až sem. A střechu si opravil. Na to se chystám na jaře, odpověděl Milan. Nelogičnost svého jednání si vůbec neuvědomoval. Lubomír beze slova odešel. To udělal vůbec poprvé, přemýšlel Milan. Vážně jsem to zvrtal tak moc. Na noc naplnil kamna až po okraj a vystoupal po schodech do ložnice. Konečně po několika dnech sestavení prohřálo a on mohl spát jen v tričku a bez ponožek. Následujícího dne ho neprobudil chlad, jako předchozího rána, ale vzácné sluneční paprsky, které měnily sněhovou peřinu ve vodu a ze zahrady, se stala blátivá džungle. Tak, nebo ještě kousek, jo? To je zajímavý. Milan se běhl dolů, smutně se podíval na protipožární sádrokarton a všiml si, že na místě, kde se zlomila předchozí deska, se objevila malá, ale patrná vlhká skvrna. Konečně mu došlo, že měl začít opravou střechy. Takže to je to, na čem aktuálně pracuju. A za chviličku se, přátelé, vydáme do víru velkoměsta. Já se moc těším na místo, kam vás taky chci vzít. A jdeme von. A kamže dneska jdeme?
jsem. Nečekal jsem, že to uvidím takhle brzo. Protože podle mapy mě čeká ještě kilometr cesty. Ale jo, musím uznat, že to tady mají hezký. A víte, že mě to na jednu stranu docela štve. Víte, já jsem chtěl Brno i Bratislavu pojmout tak nějak po staru. Ve stylu prostě plešatýho hovada. Jenomže ty lidi jsou tady hrozně fajn, poznávají mě a ty města prostě fakt jako nejsou špatný. Takže bych musel hejtovat na sílu, no. A přiznejme si, asi i trochu zbytečně. A víte, co Slovákům opravdu upřímně závidím? Tenhle ten úžasný veletok. Teď pominu to, že Ohře není ani splavná pro motorové lodě. S tím se mimochodem musí něco udělat. Ale když srovnám tohle i třeba s naší Vltavou, tohle je prostě wow. Jak Bratislava, tak Brno, kde jsem točil nedávno, tak obě města na mě udělali opravdu příjemný dojem, už třeba svou atmosférou, vybaveností, ale to Brno malinko jako lepší dojem. Jestli jste video z Brna ještě neviděli, tak to prosím udělejte hned, jak dokoukáte Bratislavu. A my pokračujeme, ať nám nezavřou, protože my míříme sem, respektive tam nahoru, a já myslím, že mají jenom do 11. Ano, tak jsem to myslel správně, vyhlídka 10 až 23 a bar a restaurace taktéž 10 až 23. Tady je ceník, to znamená od ledna do března 10 euro, duben, sakra, kde se to má vyznat? April? Jo, aha, to je dvoujazyčně. Takže celý rok je to kolem 12 euro, kromě prvních třech měsíců to jenom za 10. Děti to mají za 8, respektive za 9 pade. Tady jsou nějaké informace, celková výška 95 metrů, výška restaurace 85 a viditelnost je 100 kilometrů hustý. No a taky je to fronta. 12 euro za vstupenku a další 3 euro za tohle, já to mám strašně rád, sbírám to, kupuju to všude. Tak, tady už je příjemně chladno. Tak, běžem. Dobrý den. Ze všeho nejvíce těším do baru, ale nejdřív si dáme vyhlídku. Jo, aha. Tady jsme na čerstvém vzduchu. Tak to je bomba. Já myslím, že jsme vychytali nejlepší dobu, kdy na tu vyhlídku přijít. Dívejte se na ty barvy. Dunaj. Bratislavský hrad. A já myslím, že tamhle v dálce, jak blikají ty větrníky, já to zkusím přiblížit. Tak tohle. Tak to už je Rakousko, přátelé. Tohle je impozantně. Vy mi pořád říkáte, abych šel na Žižkovskou věž. Já se na to chystám. Ale tohle je taky síla celá. Taková malá bratislavská Eiffelovka. Přátelé, když jsem říkal, že Paříž má Eiffelovku a Bratislava má Čumila, tak možná tohle je bratislavská Eiffelovka, tahle ta věž, tohleto UFO. Je prostě super. A teď pojďme dolů, dole je restaurace a dva bary. Tak možná jsem to špatně pochopil, tamhle to je restaurační část a tohle je barová část, to znamená jeden bar a jedna restaurace. Pojďme se společně podívat, co tu mají a za kolik to tu mají. Takže soft drinks, tak kdybyste si tady chtěli dát nějaký nealko, 4,90 za kolu. A tady pivečko, zlatý bažán 5,50. A tady je toho víc, panáček 6,90, třeba irská whisky 11,60, 7,50. Takže výběr tady nějaký je, rum. A míchaný koktejly kolem 10 euro. Ze všeho nejdřív si ale skočím na tohletu. Tak jestli tohle jsou pisoáry. Čurání s nejlepším výhledem ever. A teď už mě nechte chvilku o samotě, prosím, jo? Jo, tak tohle mám hodně rád. Nemám rád sušáky. Přežiju takový ty papírový ručníky, když nejsou moc hrubý, ale tohle, to je top. Tak a šup s tebou do koše. Já jsem si objednal vodu, no a kromě vody jsem si objednal i bublinky a přátelé, co mě příjemně překvapilo, že kromě klasického proseka tady mají i pravý šampaňský. Nepíšou to sice v nápojovém lístku, ale
Je to brut. Brut jak řemen. Výborný. Já jsem dole u vstupu zmiňoval nějakou sníženou cenu vstupního a říkal jsem, že je to cena pro děti, omlouvám se, je to cena pro studenty, ale s tou cenou je to zajímavý. Protože pokud nejdete sem na bar, ale tamhle dál do restaurace a objednáte si hlavní jídlo, tak vstupný neplatíte. Kolik tady stojí hlavní jídlo? Dobrá otázka. Já jsem se koukal na jejich web a ta jídla začínají na 39 eurech, ale většinou stojí spíš kolem 50 euro. No a za prvé, takhle pozdě už bych já raději nejedl. A pak je tady druhý aspekt. Oni tady podávají především středomořskou kuchyni, je tam hodně ryb, na to já moc nejsem. Takže zůstanu jenom u vína, ale i tady v barové části jsem koukal, že mají něco k snědku a je tady UFO Double Burger s hranolkama za 15 euro, což mi nepřijde vůbec jako špatná cena na to, kde jsme. Zmrzlinový pohár, jemná čokoládová torta za 8 euro, anebo si můžete dát krevety za 17, takže super. Sedím ve výšce 85 metrů v centru Bratislavy nad Dunajem, popijím šampaňský. Co mě chybí? Co vám přiznám, co mě chybí? Rodina. Zítra budu třetí den na cestách a už se na ně fakt těším. Jak na manželku, tak samozřejmě na děti. Na zdraví. Ale zpátky na hotel. A pojďme dolů. Tak. Výtah mám tentokrát celý pro sebe. Myslím, že jede rychlostí, kolik psali, 3 metry za sekundu. A není to příjemný pocit. Jako ne, že byl nějak rychle a říkám si, kdyby se něco stalo, jo, nemá to patra, má to vlastně jenom horní a spodní, když tady píšou 3, 2, nevím, nelíbí se mi to. Dobrý, přežil jsem to. Omlouvám se za plikání, nic s tím neudělám, nicméně tohle se mi líbí, tohle mě láká, tyjo, možná bych kvůli tomu přijeli do Bratislavy znovu. Teda. To byl zážitek, mám radost, tyjo, fakt mám radost. Je 10. hodina večerní a to je pro mě takový ideální čas, kdy obvykle vyrážím ven. A pojďme se podívat, jak Bratislava vypadá takhle večera. Vypadá, že docela žije. Máme středu, všední den, lidi, světla, jídlo a vůně. Za to u mě Bratislava získává plusový body. Duc, to se mi líbí. Motherfucking animals. Hele, tady je jakási boční ulička u Michalské promenády a taky lidi, ruch, zábava, život. Omlouvám se, byla to Venturská ulice, až teda jsme na Michalské promenádě a tady to žije ještě daleko víc. Hele, pěkně vodnice, hloučky lidí, tak má vypadat město. Podle mě není nic horšího, než chcíplý centrum města. Protože když město s 10. hodinou chcípne, tak to je prostě peklo. Ačkoliv bydlím v Karlových Varech, tak v Praze trávím pořád poměrně dost času. A přijde mi, že v tomto ta Praha je čím dál horší. Mi to strašně líto, ale je to asi tak. To jsou pořád nějaký nápady na zavírací hodiny, noční ombudsman a podobný, nebo noční starosta a podobné kraviny. A ta Praha prostě po té 10. je... Neříkám úplně mrtvá, ale tady v Bratislavě mi to přijde o dost lepší. I v Brně. Já vím, že se pořád vracím k Brnu, ale já tam strávil teďka 24 hodin. A podívejte se na můj díl o Brně. Ale my tady nebloumáme jenom tak bezcílně. Já tady něco hledám. Tady je to hračkářství s majitelem Dezolátem, ale to není cíl mojí cesty, já jdu ještě sem. Já si různě po Evropě všímám, že mnohem častější než koloběžky Bolt jsou teďka tady tyhle si Tigry. Ne, to je Tier. To je Tier, aha. Z toho appku budu muset nainstalovat. Došel jsem až k prezidentskému paláci, ale to, co hledám, tady nikde nevidím. A tak našel. Na mapě sice úplně debilně značený v té vedlejší ulici. Přišli mi to tady, jak vedou v koleje. Kdybyste to někdo hledali, tak Old Town Supermarket, který má teď otevřeno, je u zastávky, která se jmenuje Poštová. A to je další věc, která se mi na velkých městech a na turistických místech líbí. Ale tady třeba proteinová pěna za 3 eura. Jo, klidně o půlnoci, úžasný. Ale já si jdu pro vodu. Hele, tady je chorvatská Jana za euro, to je docela vtipný. Tak už. Tak nehrozí, že bych měl nocí žízeň, mají něco s bublinkama. Máme vodu a můžeme zpátky na hotel. Konečně. A jsme zpět na hotelu, pojďme.
Mně se opravdu moc líbí tady ty interiéry. Vypadá to trochu jako na Titaniku. Snad se to nepotopí. Koukněte, to lobby je tady fakt překrásný. Co mě trochu štve, a hlavně přes den mě to hodně štvalo, že tady je jenom jeden výtah, a to jak pro hosty, tak i pro personál. No a řekněme, že ten personál má jiný potřeby než hosté. No a hlavně ten provoz, že jo, prostě paní pokojská potřebuje převíz něco tam, zpátky, jo, a kolikrát s ní jedete o patro víc, než potřebujete, pak zase zpátky. Myslím si, a už jsme to třeba řešili u Pitlouna, že jeden výtah na takový hotel je málo. Já si tady na pokoji vezmu dvě nezbytnosti. Voucher a počítač. Jo, tak přesně takhle jsem si to představoval. To je paráda. Jsem tu sám. Klid. Jako jasně, já mám rád lidi, ale teď chci chviličku. Jenom s prosečkem. A u toho taky trošičku teda pracovat, no. Musí se. Bez práce nejsou buchty. Tak nějak se to říká. Nějak mi to psaní dneska nejde. A nejhorší by bylo psát na sílu, protože to je na tom textu potom hodně, hodně znát. Já jsem do té knížky, kterou píšu, chtěl zapracovat příhodu, která se mi skutečně stala. Já totiž každoročně se snažím chatu nazdobit prostě světýlkama, jako v americkém filmu. Jo? A jednou ty světýlka přilákaly totálně našrot ožralýho Němce, který přijel autem, opřel se o naši bránku na chatě a říká Ein Fest hier! Řidičku, říkám, jaký fest, ty vole? On prostě jel někde z Přimdy a prostě viděl světýlka, tak si myslel, že bude chlastat dál, jo. Takže to jsem tam chtěl dát, ale nějak se mi to prostě nedaří udělat, aby to prostě působilo tak, jak to působilo tehdy. Místo toho, abych psal, tak vám řeknu, že tady mají wellness. Koukněme se na to, nepůjdeme tam, protože zítra ráno odjíždíme, teď už mají zavřeno, mají do 10 do večera a chtějí za 2 hodiny 90 euro, ale mohlo by to být příjemný, co? Já tady mám k Bratislavě ještě nějaký poznámky. Třeba mám tady poznámku, že Bratislava je jediná metropole, která nemá metro, takže je to vlastně jenom pole. Ale odpustím si to, protože se mi to opravdu líbí. Spoustu mladých možná překvapí, že se Slovenskem jsme my Češi byli v nějakém soustátí a bylo to za rakousko-uherské monarchie, kdy Slovensko patřilo do té uherské části. Což je asi i důvod, proč současná maďarská garnitura nějakým způsobem, jsem teď zaslechl, Slovensko nárokuje, jo? To je jako masakr. A oni totiž, Slováci, sousedí s Maďarskem, což já vím, protože jsem přes Slovensko jednou projížděl, když jsem jel na Balaton. Mimochodem, Slovensko sousedí i s Ukrajinou, což vím taky, protože jsem Slovenskem projížděl, když jsem jel na Ukrajinu, no a teď jsem tady po třetí nebo možná po čtvrtý v životě. A přátelé, to je důvod, proč já třeba o Slovensku toho vím tak málo. Někdo mi vyčítá, že zmiňuji pořád Rakušany, Němce, Poláky, Italy, Francouze, ale to jsou národy, který prostě znám, kam jezdím a přijde mi nespravedlivý říkat třeba o Slovácích, že jezdí rychle nebo naopak, že dodržují předpisy, když prostě Slováku moc neznám, slovenskou zemi, Slovensko taky moc neznám, tak mi nepřijde fér, abych Slovensko zmiňoval, fakt prostě pro mě je to strašně daleko. Já jsem zjistil, že načas je pro mě podobný, jako načas je pro mě snad blíž dostat se do Saarbrückenu nebo do Milhus, než sem do Bratislavy. Takže to je vysvětlení, proč třeba o Slovensku moc nemluvím, protože prostě o něm vím úplný prd. Když jsme u té historie, tak je hodně zajímavý, já to tady mám napsaný. Slovensko a druhá světová válka, my jsme jako Čechy a Morava byli, že jo, protektorát, ale Slovensko, a to mě jako překvapilo, bylo tehdy takovým jako spojencem Německa, něco jako třeba pro nás známější Vyšistická republika. A co je zajímavé, a to jsem si našel, že vlastně jak ve Vyšistické republice, tak na Slovensku byli Romové a Židé perzekuováni za druhé světové války. A tohle je zajímavý údaj. Tady jsem si to napsal. Ze Slovenska bylo deportováno 75 tisíc Židů a Romů a z vyšistické Francie 76 tisíc, takže s tou vyšistickou Francií ten slovenský štát, jak se ten státní útvar tehdy jmenoval, má hodně společného. O té Francii jsem to věděl, o Slovensku až teď, když jsem si dělal rešerše na tohle video. A co spoustu diváků, hlavně těch mladších, překvapí úplně nejvíc,
že ještě před nějakýma 31 lety jsme se Slovenskem byli v takzvané federaci a jmenovalo se to Československo. A to je to, o čem vždycky mluví Francouzi. Jo, Italové ti už pochopili po 30 letech, že došlo k nějakému rozdělení, ale třeba Francouzi furt žijí v tom, že existuje nějaký Československo. Co mě pobavilo? Před léty se mi dostal do ruky výtisk baskických novin El Diario Vasco. Vasco? A tam byla mapa Evropy a bylo tam, jakoby tam, kde je Česká republika, nebo Česko spíš, tak tam bylo napsáno Československo. A vedle toho bylo Slovensko, jo, prostě, že jim tohle nedojde. No nic, já se pomaličku chystám do postele. Trošku se bojím hluku z chodby, protože zatím kdykoliv, kdokoliv prošel, nebo tady bouchly dveře, tak to bylo slyšet, jako by mi někdy ty dveře bouchly prostě přímo u hlavy, nebo jako kdyby mi někdo mluvil přímo do ucha. Odhlučnění je tu mizerný. Zajtra nás čeká snídaně, tady tomu říkají raňajky. A víte, jak se slovensky řekne veverka? Drevo kocur. Kocur jako kocour, drevo jako dřevo, takže jako dřevní kocour. To mě hodně pobavilo, ale zítřejší video nebude končit snídaní. Jo, já se potřebuju cestou domů někde zastavit a natočíme to. Přátelé, já jdu spát, dobrou noc. Dobré ráno. Matrace příjemně tvrdá. A co pro mě bylo příjemným překvapením, že tady na Slovensku, stejně jako u nás nebo třeba v Německu, používají klasický peřiny, jo? Jakoby, že je to prostě povlečený, není to taková ta jenom jižanská deka. To je fajn. A teď se pojďme podívat, co fajn není. Odhlučnění a zatemnění. Od rána, jakmile vyšlo slunce, tak prostě tady bylo jak ve dne, což ono prakticky už skoro byl den. A druhá věc, to odhlučnění, to je taková tragédie. Já už jsem zažil hodně tragédií, ale žádná tragédie, co se týče odhlučnění, nebyla taková tragédie, jako je to tragédie tady. Ne, to fakt, jako to se nedalo. Jo, celou noc, prostě, že jo, lidi chodí prostě z hospod, jo, ráno začne takový ten ranní provoz, lidi letadla, a pak do toho začnou chodit pokojský. A to je, se prostě změní v permanentní ruch. No nevyspal jsem se dobře. A musíme pohnout, protože snídaně podávají jenom do 10 a je 9:30. Tak jdem. Tak pojďme snídat. Dobré ráno. Snídaně tady? Jo, dobře, děkuju. Dobrý den, pokoj 312. Já taky děkuji. Tak, co tu máme? Zeleninka, sýry, tady už vidím nějaký dobrotky, ryba, salám. Dobrý den. Dobrý den. Je, yeah, děkuji, ale ta slanina vypadá nádherně, teda musím říct. Tortilu tu máte. To je lečo? Tohle? Tady? To je lečo. Fakt jo. No. Super, vypadá to nádherně, děkuji, děkuji moc. Hele, super, že kromě másla je tu utama, melón. Ale tady to vypadá jako trán nějaký, císařský tránec. Automat má přímo volbu na ristretto. Tak uvidíme. Wow, no tak tohle je krásná práce. Skutečný ristretto. Opravdu jenom pár kapek vody. Já se nemůžu přece s tomu moc přejíst, takže dneska jenom takhle skromně. Každopádně, co už vidím, že po dlouhé době je slaněná udělaná opravdu tak, jak ji mám rád. Já se snažím hýbat takovým věcem, jakože tak, jak by měla být udělaná, protože pak dostávám hejty a někdo říká, ne, já miluju, když slanina je nekřupavá, když je vláčná. A tohle je boží. To je nejlepší slanina. Jako už jsem to zjedl. Můžete mi někdo vysvětlit, co dělám? Ta slanina mě tak vyvedla z míry, že jsem ani dneska nezačal sladkým, tyjo. Ale pojďme se podívat na džus. Voní jako džus? Chutná jako džus? Je to džus. Není to fresh, ale je to hodně slušný 100% džus, ale určitě z koncentrátu. Nebude to zastudená licovaný. Ale když vezmu džusy některých jiných hotelů, co mi dávají, tak oproti tomu je to nadstandard. Základ.
Ale koukněte na to. Koukněte. Čerstvej, křupavej, rozpadající se kroasánek, jo. Takhle to má vypadat. A já, abych se přiznal, tak jsem trošku zmatený, protože já bych si prostě myslel, existuje jeden výrobce mražených kroasánů, možná dva. A však na jedno brdo. Protože v některých hotelích je to taková jako buchta. Někde je to prostě takhle jako skvělý jako tady. A možná je to jenom tím, že někde vám prostě dají croissant ze včerejška, zatímco tady je ještě teplej, čerstvě rozpečený. Hele, nejsem moc fanoušek jakýchkoliv džemů v plastu, jo? Většinou to nedopadá dobře, uvidíme. Tohle je Gartenland, jo? Je německy. Tak ne. Zkusíme to ještě jednou. Jako je to lepší než Rioba. Jenom tak na chuť jsem si vzal císařský trhanec. Je vláčený, ale mám radši, když je ještě kromě toho jako zvenku vzorku trošku křupavý. Což tamhle ten úplně není. Ale je dobrý. No a teď tady je vajíčková pomazánka, kterou si tu určitě dělají sami. Mimochodem jsou tu opět velice ochotní. Milí, hele, v Česku, když koupíte vajíčkovou pomazánku, tak většinou tak jako nahrubo, jo? A tady je taková jemňoučka. Ale jednoznačně skvělý. Jako tomu není co vytknout. Jak to říká ten týpek na tom internetu? Je to fantázie. Víte, co jsme ještě nedali? Kafe. Skvělý. Silný, skvělý, výborný. Hořký. Málo kyselý, skoro vůbec. Dojedeme se zeleninkou. A za chviličku nás čeká odjezd. Čekal za mnou? Jdeme si pro auto. Dobrý den, paní Tesličková, jak se vám spinkalo? Dobře, děkuji. To jsem moc rád. Tak, už pojedeme domů. On už příjezd byl takovej krkolomnější, tak doufám, že výjezd zvládnu. Docela se nám vyčasilo tady v Bratislavě. Checkout proběhl v pohodě. Co je zajímavý, pán mi říkal, pan recepční, mimochodem pán recepční zácviku, moc ochotnej, tak mi říkal, že si mám příště říct o tiší pokoj. No, ale paní, která tam s ním byla, tak říká, hele, ono jako ve všech pokojích ten hluk z chodby prostě přichází, stará budova. Já si třeba myslím, že by pomohly prostě protihlukové dveře, protože já jsem se koukal, že mezi dveřmi a prahem prostě byla škvírka, jo. Takže jako ten hotel super. Po všech stránkách, snídaně, chování, všechno. Ale bohužel to odlučnění, no, to bylo opravdu mizerný. Jinak pocit z Bratislavy moc fajn, všichni to byli příjemný, jo. Nesetkal jsem se s tím, že by to bylo někdo vyloženě třeba neochotnej nebo protivnej, to ne, jako fajn město. Jo, líbilo. Po pár hodinách tady na Slovensku jsem už jim začal i docela rozumět. Oni mi rozuměli skoro všichni, kromě teda slečny nahoře na té vyhlídkové věži v tom baru UFO. Tak ta vůbec, ta nerozuměla nic. Ale nemám jí to vůbec za zlé, protože jako já tím, že se Slovenskem nemám žádný kontakt, tak prostě pro mě ta řeč taky není jako úplně snadná, nebo snadná. Snadná je, ale není to prostě pro mě tak jednoduchý jako pro člověka, který se třeba se Slováky stýká častěji. A třeba psaná slovenština, to je pro mě jako fakt oříšek, kolikrát to nedám. Ale jako jinak, kromě té jedné slečny, všichni mi rozuměli a po pár hodinách jsem začal rozumět i já. A všimli jste si, že jsem se pro tohle video naučil pár slovíček, že jo, vankuš, drevokocur, ozaj, naozaj, teraz. Jo, a třeba to jsem se dočetl, že Slováci změkčujou tu souhlásku před samohláskou, ale u teraz je výjimka, takže to není teraz, ale teraz. Dobře, co?
Popojedem. 3, 2, 1, jupí, a jsme doma. Teda úplně ještě ne, ještě to nějakých kolik 400 kiláků, ale už skoro jo. A víte co? Slovensko sice dobrý, ale jsem rád, že už jsem doma. Teď jsem se po cestě dočetl, že nějaká úřednice dostala 5 let za to, že přijala jako úplatek rajčata. Co vám tam udělají, když si ubalíte jointa, ty vole? Zavřou na 15 let a seberou barák. No ty jo. Já jsem vám slíbil, že kromě chvály vám taky řeknu, co mě na Tesle štve. Mimochodem, všimněte si, jsme v Česku a jakou krásnou už umíme dělat záchranářskou uličku. To jsem jako fakt nenáz hrdej. A to je to, co Tesla neumí, jo? Já tady, jako kdybych tohle jel na autopilota, což je jako strašně pohodlný, tak ona si buď vybere tenhle ten pruh, což je úplný nesmysl, jo? A nebo když tu zácpu budeme dojíždět, tak já ji dám takhle na autopilota. Ona samozřejmě vidí, že tohle to ale jede prostředkem, jo, jakoby jede prostředkem svého pruhu, neumí udělat záchranářskou uličku, což je fakt škoda. Protože jinak Tesla zácpu zvládá perfektně, je to pohoda, že vlastně i když se úplně zastaví, tak se sama rozjede, jakmile se rozjede ta zácpa. Ale je to na dálnicích bohužel nepoužitelný, protože prostě záchranářská ulička je základ. Měli by s tím něco udělat. No a o tom, co mě štve na Tesle, ještě tam asi 5 věcí. Jo, týká se to stěračů, ventilace, čtení značek. Je tam pár jako drobností, které by se daly vyřešit a většinou v softwarově. To je další věc. No nic, jak jsem avizoval v průběhu videa, ještě nekončíme. My tady z té zácpy sjedeme sem, protože tady je, ano, správně, Motorest Melikána, kde jsme před několika týdny, možná už i měsíci, natáčeli. A já jsem si tady na pokoji v Melikáně, kde jsem spála, je o tom video, tak se na něj můžete samozřejmě podívat, zapomněl nabíječku na telefon, volal jsem sem a našli, tak se jdem podívat, jestli to pořád je. Ale tohle je hustý. A skvělé pokrmy zdarma. Takže když přijedete dneska mezi 6 a 10, budete mít modrý auto, SPZ bude obsahovat T6, máte 50% slevu. To je dobrý. Zatím nenašli, zatím zkusím dát něco v jídlu. A já si dám chlebček. Šťastné shledání, hele, asi, já nevím, 2-3 měsíce? Neuvěřitelné. A ještě k tomu dobrý jídlo, mám radost. A když jsme tady, tak ochutnáme tu jejich minestronku, ona je wow. To musíte vidět, ona je hustá, to je fakt hustý. To je úžasný, vidíme, jak bude chutnat. To je výborná. Je hodně sladká, ale ne jako přehnaně, ale tak akorát hodně sladká. Spousta zeleniny, brokolice, těstoviny. Netuším, co se tu děje, ale nelíbí se mi to. No nic, přátelé, je na čase se rozloučit. Moc vám děkuju, že jste se dívali na dnešní video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, budu moc rád za odběr. Potěší mě samozřejmě i lajky, ale ze všeho nejvíc se vždycky těším na komentáře. Nezapomeňte každou středu, každou neděli cestování, ubytovací zařízení, zážitky, jídlo. To bylo váš Tom Plešatý. Mějte se krásně, čau.